Takže zdravím všechny, vítám vás u nového videa po delší době a dneska to teda bude informačka hodně důležitá, takže si tohle video určitě pusťte nebo poslechněte teda a jdu vám teda tady něco říct. Natáčím nějak od března nebo od dubna a natáčela jsem prostě pravidelně minimálně jedno video 2 týdny. A potom v září jsem na chvilku přestala, nebo tak na měsíc. A potom jsem zase začala vydávat videa, tak měsíc zhruba. No a teďkon jsem zase 2 týdny, možná už 3, já nevím, jak dlouho to bude. Nevydala video. No a nebojte se, nekončím jako nějak na hodně dlouhou dobu. Jim prostě na to teď nemám moc času, ale budu se snažit aspoň jedno video za týden. Teďka můj ranč taky nevypadá úplně nejlíp, protože jsem vlastně teď dlouho nenatáčela, nebo ono i týden třeba, když nenatáčím, tak je to docela dlouho, protože prostě já ten ranč mám v pokoji, logicky. A někdy mi třeba něco spadne na zem, nebo já nevím, prostě nějak do něj umám třeba kopnu nebo něco, tak se prostě trochu zničí. Takže není taky úplně jako v dobrém stavu. Ano, jako samozřejmě není nějaký zničený, ale mám tam trošku nějak posunutý ten micák a no, prostě to musím taky trochu upravit, ale už to nebudu natáčet jako předtím to upravování ranče. Každopádně chtěla bych vám říct, že teď teda bude taková ne pauza, ale bude video tak jedno týdně, protože to moc nestíhám, ale pokusím se nějak jako přetočit videa, nebo jak to mám říct, takže určitě mě podpořte a pokud budu mít víc odběratelů, víc lajků na videích, víc zhlédnutí, tak jsem z něj budu natáčet dál, protože bude to prostě pro mě hodně znamenat. Takže pokud chcete, abych natáčela víc, tak mi dejte odběr, pokud nemáte, nebo tohle video pošlete svým kamarádkám a aby mi taky dali odběr, takže budu za to strašně ráda. Takže děkuju a zase nějak za týden nebo tak vydám video. Možná ještě vydám jako třeba dneska nebo zítra, ale prostě nebude to jakože každý den jedno video nebo třeba dá týdně, to asi nebudu stíhat. Tak jo, zatím ahoj.